Stalec, takže Infected Free Zone a Brabantsko. Každopádně building clear. No, my jsme měli začali stavět tady k zemědělství nějakou políčko, jedno políčko, dvě. Bouráme budovu, stavíme budovu, upgradeujeme budovu. Build complete. Tady máme co? 20, dobrý. Super tip. Hele, Včko. Za A, ukáže mi to prázdnou budovu. Tady už jsem byl, nic. Za B, ukáže mi to nějaký lepší budovy. A za C, ukáže mi to i vozidla. Takže já, jako tele, už nebudu muset být po mapě a zhánět vozidlo. Tady jsem teda každopádně ještě nedošel. Ale... Dobrý, víc jak dvě vozidla teda nedostanem, evidentně. Možná do budoucna. Nevím, jestli se dá dostat tady na ty mapy dál. Jo, to nevím, to netuším. Já teď využiju toho, že máme tady tu jednu skupinu, tady máme Dacany. Ne, ti jdou k nám. Skupina Dacanů jde k nám, protože prošli přes naši základnu. Výborně. Tihle čistí, takže vy dostanete nic, nic. Sorry, zde mám druhou skupinu. Vy máte tady, tady. OK, máme kolik skupin? 4. Třetí skupina teda by měla být někde, tady, čistí tady tu velkou budovu. Jo, progres, 97-98. Jak to vyčistíme, chtěl bych palivo. Ale máme 11 hodin, takže já udělám druhou věc. Vy go pro vozidlo. Vyzbírat tyhle budovy. Nedostanou pak tohle, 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 tohle. A samozřejmě tady, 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 tady. Výbordelně. To by se měli pořešeno. Nevím, jak se označují teda tady ty budovy, že jsou zelený, nezelený, Bčkem. Ne. Ne. Bčkem, Bčkem, Mkem, Mkem, Nkem. Výborně. Takže Nkem si můžu označit budovy, abych věděl, jako neměl takový zelený. Víte, byl takový přirozený, přirozený. Jak tady tu budovu zbouráme a půjdeme táhnout takhle dolů ploty. Přemýšlím, že tyhle budovy bych pak mohl nechat. Tady to máme dokonce neprozkoumáno, vidíš to? To jsem netušil. Tady už teda vaříme, máme kuchyň, máme... co dělám teďka za výzkum? Basic. Zkoumám něco? Medical care. Stat research, 6 knih, přemýšlím si do toho medical. Drak. Já jsem postavil lékárnu, tady mám cookhouse, research, warehouse, warehouse, já nemám lékárnu, výrobu léčiva, velká lékárna bude tady, najdeme si sradu. No, no dobře, tak pojďme, ještě by mě zajímalo možná... Armory. Přece jenom jít do samopalu. Nemáme body. Tak jdeme do medical a jdeme start research. Jak já tady projedu tohle? Tahle skupina. Máte vyzkoumáno? Evidentně majou hotovo. Takže by to prozkoumali tuhle budovu. Mají u sebe něco, ok, to pak odnesou. Mají nějakou výbavičku, tam má rozbitý nos, ne, je to alkoholička, má červený nos. A my půjdeme, úborně. Můžete mi říct, proč nejedete tím vozidlem? Oni tam ještě nedošli. Kam se šli? Ty jo, ličkovanou hráli. Tohle vozidlo je ve vynikajícím stavu. Vypadá to, že všechno v cajku, dokonce tam byly nějaké zásoby. Možná jsme to měli mi u sebe, těžko říct. Teďka to aspoň povybíráme. Máme nějaké zbraně, tenhle by si mohl vyměnit zbraň. Nevím, jak to dělám. Já bych mu rád vyměnil, jo? Chtěl bych to vyměnit. Sakra. Si urychli.
Výborně. Má bouchačku, nemá zbraně. Jakmile vyložil, bude ve skladě, dostane náboje. Takže tady by se to měli pořešený. Naši workři dělají a dělají. No, máme tady to na rozebírání ještě dost. Máme 4 volné workry. Já jsem dal teda tady nějaký na to zemědělství. Čeká nás výnos 3 pšenice. Je to strašně málo. Když se s tom hrabu jenom klacikem, tak to je jasný, že jo. Víc už toho ale dostat nemůžu. Takže dáme ještě tady, ať to trošku siští na straništi. Máme téměř plný sklady. To není dobrý. To není dobrý. Tady máme co? Scavenging. Tady nemáme nic, tady máme shelter. Tady bych chtěl udělat taky shelter, jo, popravdě, protože shelteru není nikdy dost. Jak jsme na tom? Nějaký ty bouchačky měli mi něco chlapci dovíst. A co ta moje skupina 2? Jo, čiž to mají. Tak zůstaňte prosím vás tady na noc, jo. Vypadá to, že už se nám začíná smrákat. Začnou lozit hordy. Hotovo, pojďte domů. Takový zvuk si bez novinu by tady býval. Tihle mají v pohodě. To je nějaká divná noc. No, tady by jsme to měli mít všechno prohledané, dá se říct. Tady nám chybí donést 2 jídla, tady máme nějaký nedonesený zásob. 2 samopaly a já je tam nechal. Zbox, tam určitě bude taky nějaký samopal. Vy máte co za plán? Tak budete tohle a palivo. Výborně. Vy máte jaký plán? Nic, vybráno. Jo, dělal tu poslední budovu. Pak půjdeme po knížky, pro výzkumné knížky. Jsou rád, že konečně taky za zdí. A tady máme hordičku. No, dejme tomu. Ta už dostala někde počuní zase. Ale ten už má aspoň doplněný náboje. Pojďme, zase mě do toho budu mlátit, zase do toho skladu. No, dobrý. Trošku to popožeň. Dobrý. Dobrý. Tak co nám provedli s těmi budovama? A nic moc. Tady ta možná bude potřeba trošičku poopravit. Nechodí o tu dma. Dát sanění. Pojďme tady postřílet, nebudeme se s nima flákat. Z nějaké jednotky udělám nebezpečnou jednotku, možná to bude tahle, protože mají štít. Nějakou mám jim samopalama.
za mlýnem, tady je restaurace u Labutě, super. Vynikajícně. Akorát tahle budova bude muset na dripper. Dripper, všechny budovy stejného typu. Máme ještě někde nějakou ludrařinu? Vypadá to, že ne, tady stále probíhá research. A vy teda uděláte tohle. Tohle, pak tohle, a tohle, a tohle. Tak, musím mačkat správné tlačítko. Máme 4 hodiny, to už by mělo být relativně skoro v cajku. Tahle skupina, jak bude mít tohle hotový? Tenhle... 6, 7, 8, 9, hop. Dobrý, nějaká takováto hnusná šedá část nám skončila. Research, no tak to je bída. Jo, jen takový zkoumajím přes den. A v researchi... In the worst case scenario, we can still seal ourselves underground again. Research centrum, jeden za dvou, dáme max 2. Budu zkoumat 2. Máme malý výzkumný centrum, možná budu se pak udělat ještě jedno. Chlapci, vyjedete s kama, ještě tam máme jedno jídlo. OK, to možná oželíme. Ježíš Maria. Svíčenla. Máme tady něco, nějaký ukolaček, vyloženě prdlačky z tařenčiny. On my way. Vy ještě jdete tady. Dobře, takže vy pak dostanete za úkol. Já bych chtěl. To hodně. Ale nevidím to tady. Což dělá jste ze mě prdel. Takhle. Pak sem. Máme tady ještě nějakou library. Tady to budu chtět. Relativně pak. Tady tu knihovnu, tuhle knihovnu a tuhle knihovnu. Tady máme... Jej. Dáme druhý vozidlo. Výborně. Zajďte si prosím vás sem. Jen trošičku je. Tihle mají kukly, mají zbraně, takže tahle jednotka zůstane na místě. Vy půjdete doprohledávat. Takhle, tyhle ty větší budovy. Teď to mám vybraný. Tahle jednotka zůstane tady. Tahle se vybaví. Já bych chtěl... otevřít nějakým způsobem sklad ještě navíc. Select multiply, shift, attack, select. Já bych chtěl tuhle zbraň. Ty dva sampaly, co máme? Dát nejlépe tady těmhle. Jak se mění armor? Co to ne, shift, ne, čup, shift, blablabla. Dáš to do skladu? Jo, a můžeš si zat ze skladu? Nemůžu. Fair and real. Nechci. Exchange. Split. Exchange. No, to nechci. Já bych chtěl, jo. Let's do it.
Já bych chtěl říct, aby ona se vybavila. Samopalem, přesně tak. Bohužel, tu bouchačku jsme někde asi, jo, někde našli. A vy pojedete... Kde jsem to viděl? To military. Sem. Vojenství, super, než se začneme vyrábět svoje. Pak pojedete s... Pojďte sem. Sem. Dobře, tak změna trošičku. Pak do lékárny. A potom pro ty zbraně. Až ty mám někde zbraně a potom pro zbraně sem. To je jiný, co tady je. V kazetu, v kazetě a zbraně. No, zajímavé. A pak byste mohli jít ještě... A tady policajti teoreticky jsou měšťáci. Dobrá, dobrá. Hele, máme skupiny rozhozeny. Tahle skupina trošku víc brání. Tady už máme skoro rozebráno. Budeme moct rozbírat další věci. A nebo stavět, protože přemýšlím, že výzkumínám. Kvůli rychlosti výzkumu. Nebo postavíme druhou výzkumnou budovu. Teoreticky. Můžeme se podívat, když budeme tě postavit budovu. Shelter. Medical Research Center. Here. Nejde. Budovy jdou teda. Party adapt. Select cancel. Dobře, takže to budeme předělávat budovy, což je zrada. Já si myslím, že budu moct stavit i vlastní budovy. Tak pak tyhle budovy bourat nebudu. Tuhle už máme bouranou, tady teda budeme pokračovat. Máme volné nějaké jednotky, což je pro mě důležité. A teď jdeme stavit. Military, ne, military, metal tower. Stop working. Start winding down for some rest. Metal tower, dobře, škoda, že to nejde vidět. Defend, metal fence. Clear. Věčko. Ježíši, co tam zaznašli. Zabíci neexistují přesně. Jak jsme na tom s budovama? Ježíši. Já žádný na cestě nevidím. Přesně, understand. Budova čistá. Už nevím, jak jsem se dostal zpátky na tu svoji základnu. Enkujem to odnačím. Opravili jsme ji? Neopravili. Opravili jsme tuhle? Opravili. Výborně. Aspoň i něco. Vy máte co za úkoly. Ježiš, vy tady to máte. Myslí se na ti pěšáci. Je rozumná věc. Jedna skupina, druhá skupina, třetí skupina, to jsou nějací možná přátelští nepřátelé. No, každopádně. Pojďme si trošku pohnout, jako. Horda spout. Nevidím žádnou hordu. Přemýš, jak vyšerý to nebývalo. Ti už jedou. Máme ještě nějaký samopal. Jeden. Jednu mačetu. Máme ráno.
výborně. Tady už se nám teda staví ten Watch Tower. Další postavím už asi takhle. Enemy spout. O nikom nevím. Plánej poplach. Jedna, dvě, tři, kde mám jednotku? Jedna, dvě, tři jednotky. Čtvrtá jednotka, výborně. Výborně. Tak, makejte, makejte. Proč se mi tady najednou nezobrazují ty moje budovy? Tak není co si stavět a není co mám postavit, no. Dobrý, máme nějaké místo dokonce. Máme pět zbraní. To je dobré, to je dobré. Ještě vytočil nějakou snipu. A budeme úplně za vodou, jako tady pro tady tu část. Já bych to možná dotáhl teďka těma plotama tady tak nějak mezi. I s těmahle budovama. A tyhle bychom si mohli zachovat. Jako takovou vnitřní část, výstavbu, bla bla bla. Je tady ten new building. Build. Ne. Burn. Já nevím, jestli to není malý skladiště tohle. Ajta krajta. Byli jsme si za další jednotky. Což taky nemyslí, rozumí. Prosím vás, tohle už někdo opravoval. Nemáme jednotky. Dobře. A teď jsme na tom jak? 92% progres. Vynikajícně. Ne, 92,4. Mně hrábne. Zase procento nám tady zůstalo. Vy máte kolik toho ještě čistit? Už jenom pár baráků, výborně. Náboj máme do ozidla, máme hába dost. Já myslím, že teďka jsme v pohodě. A měli jsme to tady trošičku teda popohnat, tou výstavbou. Škoda, že teda nepořeším výzkum rychleji, zatím. Nemám kde postavit budovu, ale chce se mi ta budova stavět teďka pryč. Samozřejmě, já pak můžu tyhle budovy nechat. Nebo nějakou větší část budov, kdybychom pak mohli případně tenhle blok. Tenhle blok, že bychom ho vzali až k sobě. Kdybychom ho vzali až takhle. Ty brďo. Tak jedeme na základnu. Jedeme na základnu. Go home. A okamžitě a střelbitě domů. Tahle byla malé mrtvá. Nechci přijít. Kořilová, Irena. Tak se jmenovala moje učitelka tři dní. Přiměním. Boháček, Brandová. Hadačová, Milata. Super. Vy jste na tom jak, dámy a pane, vy máte toho sapika. Vy běžte prosím vás do baráku, chvilku, když tak vás zchangenu. Vy máte poslední dva baráky, OK. Tady probíhá průzkum, budeme teďka chvilku hlídat, nebudu lutit. Vedr, měsíc, jasně, tím pádem, jo. Možná proto to dělá takovou divnou barvu. Víš co, toto dáme zrušit. Byli nám tu nějaký matroše. Dobrá. Přeživší. Já jsem jí... Ty ale nechci. OK. No jo, ale já tady nemůžu, ne? Mimo mapu. Můžu mimo mapu? Otázka zní. Construction ready.
Můžu. Můžu, ale nechci. Zpátky. Vy se budete léčit. A hoď to auto za roh. A bum, ho tam. Do auta. A zkusíme zajímavou mapu. Jako možná jako velký budovy prohledávat dolů. To by bylo fajné. A zkusíme zjistit, jestli můžeme jít sem. Evidentně můžeme. Vy máte kolik to ještě na průzkum? 2. Co bychom mohli dál zkoušet? Prohledávat. Tady to máme. Dobře, tady ten barák. Evidentně. Tenhle ten barák, tenhle ten dovybírat, tenhle, tenhle. Buď se tam objevují znova věci, a nebo jsme je tam zapomněli, jenom jednoduše. Ale tady už to máme téměř vybráno. Tahle skupina se ještě bude vracet pro 5 jídla. Tahle skupina by se měla léčit. Nemám žádný léčivo. 8 léčiv. Makejte. No, jdeme stavit dál. Dáme Metal Tower. To je divný. Ta stavba se mi přestává líbit. Enko. Jo! Dobrý, začíná se mi to líbit. Incoming transmission. Beyond the range of our basic radio. We'll scavenge this entire area for resources and look for anything of interest. Let's hope this place isn't infested. Dobrý, ok, nevím, co jsi mi říkal, ale vůbec mě to nezajímá. A poslední věc, postavím wooden metal fence. Šup. Tady. Takhle. Takhle. Mám toho hodně, já vím. Ale... Dobře, tady máme nějakou obranu, kterou budeme muset vyřešit s tím, že potom... Tady bude brána někde vězdová. Tady uděláme gate tu druhou. A tady uděláme gate. Takže tady by mohla být, i když tady by mohla být jenom jedna, ne, dáme tady asi dvě. Přijde mi to logický. A co tady? Scavenging. Takže, ale já když do té oblasti nově vjedu. Nine truck. A další vozidlo. Olala, hele. Tak to je dneska šestička. No, nevím, jestli tam dojdete. Je to přece jen přes půl Přerova, ale za hodinu by se mohli dojít, jako já tam dojdu. Tady máme vozidlo, tam máme vozidlo. Tady jsme si otevřeli novou část. Teda, která nejde zoomnout. Jakoby. Ale můžu tam dělat průzkum. Accept. Send them in. Takže tady udělají průzkum. Lékárničky a tohle. Dobrá. Hele, to je novinka. 15.37. Tady jsou teďka bez jednotky. A vy máte co dělat. Ještě jedno žrádlo, prosím vás, tak pohněte, zůstáváte na základně, tahle jednotka. Tihle bych potřeboval, aby se zbavila mačety.
a vzala si normální zbrání, jo. Tak, určitě tady dáme, tady jsou 3 z 5, tady dáme 2, tady dáme 2 makat. Tak, máme to trošku rozhozeno na další den, tady si myslím, že už je možná zbytečný, no je to úplně zbytečný, 100%, takže to bude příští dnes rozebráno, 24, takže takhle, takhle, to chci prostě do fullu, na příští den. A možná budeme adaptovat další budovu. Světe divce, ale budeme to potřebovat. Ano, jdeme spát, jasný. Takhle. Ještě máme 13 jednotek. Tak, dobrý, 7 jednotek. Přemýšlím, jak to tady vyřeším. No workers. Warhouse. Já jsem tam někdy klikl na Warhouse. Že bych tu obranu udělal až takhle, tady po té ulici, i s tímhle blokem, teoreticky to je možné. Ještě někde někdo. Tady máme jednu jednotku nebezpečnou. Producer bude, jakmile tam nedojdou. Mateřská škola u tenisu, chápu. Já chci nákladňák, šalalalala. Výborně. A chci tady tohle prohledat. Tohle, tohle, tohle. Pak to, tohle, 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 tohle. A tady. Pojďme do toho. Vy jste ti zranění a to není dobrý vůbec. No, ta horda bude pruser, dámy a pánové. Já jsem na tom tady. Ten progres teď trvá strašně dlouho. Chill. Dobrý, hele, v pohodě. Já bych rád, kdybyste se asi fakt vrátili. Sem. Need help? Do you need help? Nasrat, popravdě. Co ta naše jednotka? Switch, hello. Co? Switchken. Nazdar, hele, vůbec na tebe nemám náladu, jo, kamaráde. To je jako vážně, to je jako really. No jako mají tento hodně, ale to bude nějaká mega budova, ne? To bude nějaká mega budova. Basic resources, vyzkoumáváme. Vystát tom jak? Jednotka hotovo. Takže já si myslím, že půjdeme tenhle, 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 tenhle. Dobrý. A nuvej. Vy to tady máte vybraný. Super, super. Kde?
Do pytla. Nebrož. Že bych vybíral tady ty baráky vzadu. Není tady někde vozidlo? Ne, víš co, vy si běžte taky pro vozidlo a víme, že to poslední vozidlo je tady, nebo zase další vozidlo pod strom. Výborně, hele, tak to bychom měli vyřešeny, vozidla pro všechny naše jednotky. Je mi zajímalo jenom, jak se dá sebrat tahle jednotka. To je upraveno. Určitě bych chtěl... Nepotřebujeme opravovat. Když se v centrum je dobrý. Dobrý, hele. Nemáme nějakou zbraň, jak to? Tak si jem jednu bouchačku. Tady ještě dáme tohle. Kolik máme výzkumných knížek? 16. Pokud to dobře vidím, na zbraně potřebujeme 15. Vynikající. Takže bychom se mohli příště pustit do výzkumu bouchaček. To není dobrý. Proč po ní nestříleli z okna? Ale už je skoro zdravá. Škoda, že se ti lidi nějak neskillí. A tihle by mohli jet na základnu, protože potřebuju, aby ji i někdo občas lídal. Jelikož to nikdo není. Skvělinička. Vy. Go home. Tak a pro dnešek to asi bude vše. My tady budeme mít nějaký, máme tady nějaký jídlo. Pšenice 18. A my teda z pšenice spořadáváme pšenici na plus palivo na 4 jídla. Dáme tam 2 lidi vařit. Ty vole, to je horor jako blázen, ty krása. A co tady ti mimo naši zónu? Stále nic. Destroyed. Say hello and wave. We could make new friends. Opravit. Please. Nevím, jak prozbírám tyhle zbraně. Což mě celkem štve. Počkej. Gather metal, gather brick, gather wood. Ne. A proč nemůže jednotka?
může pozbírat tyhle věci. Možná jo. A možná taky ne. Výborně. Výborně. Do skladu. A tady bych dal... Máme dokončeno. Máme dokončeno. Vybohačky. Kuden ammo. A tady máme 4 bouchačky. Máme jednu bouchačku. No, to asi tam donesou, že jo, teď jsme nějaký donesli. A už jsou asi rozebraný. Dá se nic dělat. A máme 8 volných pracantů. Já bych dal možná teda to železo. Kde máme hordu? Ti čoklové nejsou moc příjemní, jo, popravdě. Ale není to ta moje horda, teda ta sestava tady. Vy to máte, co máte v autě. No pojďte na základnu, pojďte na základnu. Hele, pro dnešek tady dneska ukončíme. Myslím, že jsme se pohli hodně, hodně, hodně daleko. Takže já vám díky za sledování, snad se líbilo, napište ho, hoďte a příště se u tady k Infection a Prison. Ciao.